Vítám vás u nového videa na mém YouTube kanále, které slouží jako takové virtuální okno do mého kreativního života. Pojďte se tedy pustit do tvoření se mnou. Rád vám ukáži, jak na to. A pokud nemáte vše potřebné pro vaše domácí tvoření, tak to seženete u nás na e-shopu. Rádi byste sjednotili vzhled vašich květináčů na okenním parapetu, ale nechcete zbytečně za to vyhazovat peníze a kupovat nové květináče, které posléze nebudete mít ani kam dát? Mám pro vás skvělý tip. U nás na Davoně totiž prodáváme skvělý materiál, kterému se říká papír se zhledem kůže, díky kterému si můžete vytvořit takovéto krásné přebaly na květináče a schovat do toho už dávno omšelé květináče, které jsou buď to okoukané, anebo třeba už lehce zničené. Já vám rád prozradím, jak na to, a pokud se chcete pustit s námi do tvoření, tak na e-shopu www.davona.cz můžete tento skvělý materiál objednat i vy. A pokud si tento papír se vzhledem kůže objednáte u nás na e-shopu www.davona.cz, tak z něj můžete spolu se mnou tvořit krásné věci. A já rád vám prozradím, jak na to, protože mě tento skvělý materiál zaujal natolik, že už vymýšlím, na co nového ho zase použiju. Tento materiál mě zaujal natolik, že už přemýšlím, na co dalšího ho použiju mimo těchto přebalů na květináče, protože má opravdu skvělý materiál. Můžete tento papír lepit, můžete dokonce šít, dá se opravdu vymyslet ledasco. Můžete na něj sprejovat, razítkovat, to si všechno ukážeme a mě už fakt napadají další nápady a těším se, až ho využiju ještě v černé barvě. Ale teď zpět k těmto přebalům na květináče. Já doporučuji si připravit takovou šablonku a na to použijte pečící papír, abyste si neudělali zbytečné prostřihy do toho papíru se vzhledem kůže. Takže doporučuji využít nějaký pečící papír a obměřit si vlastně váš květináč. A trošku přidat aspoň 3 nebo 4 cm, abyste měli rezervu na to, abyste poté do toho ten květináč mohli přebalit a udělat takovou univerzální velikost. Až budete mít tu velikost připravenou, tak si to obkreslete na papír se vzhledem kůže nějakou tuškou a jednoduše nůžkami odstřihněte. Já jsem si to takto ten papír přilepil ke stolu, protože on jak je zkroucený, tak se vám s ním bude lépe pracovat. A vlastně udělal jsem si takový množství toho papíru nebo takovou délku, aby mě to stačilo na jeden přebal. Poté to důkladně zmačkejte. Ten papír je opravdu tvárný, takže nemůžete ho roztrhnout, zmačkejte ho. On pak dostane takovej speciální jako povrch, který opravdu připomíná tu kůži. Takže jsem to krásně celé zmačkal, to věřte, že vás bude bavit. A poté lehce rukou uhladil. A tak to máme připravený papír se vzhledem kůže na výrobu toho přebalu. Poté si načrtněte plus minus polovinu toho papíru a překrejte ho vlastně z každé strany, předněte na polovinu, ale aby vám tam vzniklo překrytí, abyste to mohli za co slepit. Na lepení použijte skvělou tavnou pistoli, která opravdu drží a po celé délce to uprostřed slepte k sobě. Samozřejmě mohli byste použít i jehlu a nit. I to jde, protože papír jde tento i skvěle šít. Ale já jsem si tu práci chtěl usnadnit, takže jsem to slepil. Když máte slepeno, tak teď uděláme dno vlastně toho květináče, toho přebalu. Takže si to ohněte, plus minus tam, kde to chcete mít. Já doporučuji tak těch 10 cm třeba, protože to záleží na vás, jak budete mít široký květináč. Ohněte to vlastně po celé té spodní části, tak to krásně, ať to máte rovný, aby vám to hezky lícovalo a poté to rozevřete a ty boky tak to krásně vlastně zmáčkněte do prostřed. Vznikne vám takový kosočtverec, jestli to takhle hezky vidíte, vlastně to ohněte a teď následně každý ten roh ohněte přes sebe. Opět přes sebe, to z toho důvodu, abyste to měli poté za co slepit a drželo vám to. No a když jsme u toho lepení, tak opět použijte oblíbenou tavnou pistoli a na tom dnu opravdu nešetřete lepidlem, ať to dobře drží, protože vlastně tam bude ta největší tíha toho květináče, tak ať to celé udrží a hlavně, aby ty květináče vydržely dlouho, protože vám mohou dělat parádu několik let, protože tento papír má tu výhodu, že je opravdu bytelný a není to taky ten klasický papír, na který jste zvyklí. Tenhle opravdu připomíná tu kůži, jak je už v tom názvu patrné. No a teď už stačí jenom celý ten sáček, v úvozovkách sáček, ten přebal
otevřít a doporučuji ty kraje ještě takto krásně promačkat, protože poté, až je budeme ohýbat, tak vám to půjde daleko s nás. A když máte všechno zmačkané, tak to poté naohýbejte. Já doporučuji nejprve zhruba tak ten centimetr, ohnout ten první ohyb a poté to ještě jednou celé ohnout, abyste měli ten dvojí okraj. Takže snažte se rovnoměrně, aby to hezky vypadalo a když to budete mít naohýbané, tak ono to opravdu už bude připomínat takový přibal a bude to moc hezký, už samo o sobě takto nenazdobený. A když máte vytvarovaný ten okraj, tak si můžete ještě pohrát s celým tím květináčem, protože ten papír je opravdu tvárný. Poté můžete vyzkoušet ten klasický květináč, jestli se vám do něj vejde. No a pokud byste nechtěli použít jenom jednobarevný papír se zladem kůže, tak můžete ty papíry nejrůzněji zdobit, a to třeba pomocí plastových šablon a barev ve spreji, protože můžete na tento papír i sprejovat a takhle krásně to tam vypadá. A to není vše, protože vy tyto plastové šablony můžete ještě dozdobit, a to razítky. Můžete razítkovat, já na to používám bílou barvu gesso a vlastně ten motiv na tom krásně drží a ještě krásně to vypadá. Poté to může vypadat jako taková krajka. Můžete razítkovat nejrůznějšími barvami a potisknout si takovou plochu, kterou vy použijete ke tvoření. Co je důležité ale zmínit je to, že pokud budete chtít ten papír zdobit, razítkovat a tak použijte to zdobení předtím, než budete ho různě zpracovávat, mačkat, vystřihovat. Dobré je toto dělat opravdu na hladký povrch a poté vám z toho budou vznikat opravdu krásné věci, které následně můžete třeba ještě domalovat, a to nejrůznějšími lakovými či akrylovými fixy. Můžete udělat pár teček, čárek a věřte, že i toto málo udělá opravdu hodně. A za to dám ruku do ohně. A za chviličku máte připravený krásný podklad pro další výrobu květináče. Když máte připravené ty samotné přebaly, tak doporučuji použít nejrůznější ubrousky s motivem. Důležité je, aby měly bílé pozadí a k tomu použijte lepidlo na dekupáž a jemný štětec. Opět všechno zakoupíte u nás na e-shopu Davony a právě tyto motivy můžete přenést na ty samotné přebaly a bude to vypadat opravdu tam moc hezky. Takže použijte jakýkoliv ubrousek, já jsem třeba vybral tohoto zajíce, který se mi fakt líbí, je takový jednoduchý a myslím si, že na nějakou jarní kytku bude vypadat moc hezky. Sundejte si spodní 3, nebo tedy respektive 2 nepotištěné vrstvy, nechte si jenom tu horní potištěnou, tu třetí a celý motiv obtrhejte. Poté ho položte tam, kde ho budete chtít mít a následně použijte lepidlo na dekupáž a ten motiv krásně uhlaďte. A ono po zaschnutí to bude vypadat, jako kdybyste tam toho zajíce namalovali. Co je jenom dobré, si zvedněte ten okraj horní toho přebalu a naneste to lepidlo i pod to, aby ten motiv tam krásně držel a vlastně jste ho neměli na tom okraji. Schovejte ho hezky pod, aby ten okraj byl čistý a vám to vlastně krásně zarovnalo a sjednotilo okraj celého toho přebalu. A jak už tady můžete vidět, já jsem těch přebalů dělal asi tuším 6, takže každý jsem udělal trošku jiný a snažil jsem se to sladit tak, aby to vypadalo v jednom tónu, aby poté, až to budu mít na okenním parapetu, tak to k sobě všechno krásně ladilo. A na tyto přebaly klidně můžete použít i rýžové papíry, protože i ty máme v nabídce a to docela ve velkém množství a s krásnými motivy. Ale já se přiznám, že jsem tentokrát opravdu fakt vybral moje oblíbené černobílé ubrousky, které mám a vlastně používám na často k domácímu tvoření, protože je ten motiv vlastně nám ladí s celým domem, protože vše, co dělám tak nějak plus minus, dělám v podobném stylu, tak ty dekorace pak sobě ladí a všechno to vypadá, jako kdyby to bylo z jedné kolekce a přitom si to doma tvořím a všechno dělám já sám. Takže vidíte, jak jednoduché je, můžete ozdobit vlastně obyčejný bílý papír se zladem kůže a my tyto papíry ještě máme jak v zelené, šedé, černé, taky myslím nějaké béžové barvě.
A když vám ten motiv zaschne na tom přebalu, tak poté zpátky jenom otočte jednou ten okraj, abyste zakryli ten ubrousek tam, kde skončil. No a máte vytvořený takovýto krásný přebal na květinu, který navíc ještě můžete třeba dozdobit, jak vidíte tady, ty okraje pomocí černého fixu. Stačí jenom pár čárek a teček a bude to vypadat krásně a čistě jako takový lem. A věřte, že i tyto čárky to celé pozvednou úplně do jiného levelu. Tak a tady vidíte už vlastně skoro hotové ty přebaly a dokonce tady už vidíte i ty přebaly, které jsem zdobil pomocí plastových šablon, to jsou ty šedé. No a pokud to chcete ještě dozdobit ty přebaly něčím jiným, tak já doporučuji použít naše odlívací formy, odlívací hmotu, udělat si odlitky, které můžete nejrůzněji natřít, třeba na černo nebo na jakoukoliv jinou barvu a následně to můžete ještě celé přepatinovat. Ty odlitky to krásně dozdobí a vlastně bude to vypadat zase o něco lépe. No a protože jsou oblíbené domečky, tak i ty jsem právě použil na tyto přebaly, protože je to taký univerzální. Já se přiznám, že já jsem tyto květináče chtěl udělat univerzální, aby jsme na oknech mohli mít po celý rok. Takže jsem použil mandalu, srdíčka, domečky, takové univerzální vzory, které můžou být v jakémkoliv ročním období. Na to samotné natírání používám černou barvu od Gessa, po zaschnutí to vypadá moc hezky a tu samou barvu, akorát v bílém odstínu, právě používám na samotné patinování. Pamatujte, že na patinování je lepší vždycky se držet pravidlem míň barvy a lepší patina, protože to bude takové jemné a čisté. No a když vám vlastně ta patina na těch odlitcích zaschne, tak poté to doporučuji vše ještě přelakovat, a to bezbarvým lakem ve spreji, aby vám to dlouho vydrželo. A navíc, aby to bylo praktické, tak je fakt dobré to přelakovat, abyste následně, až budete otírat z toho prach, to mohli otřít vlhkým hadříkem a nic se tomu nestalo. Takže opravdu doporučuji tento bezbarvý lak ve spreji a nejlepší je použít opravdu matný, protože se to nebude lesknout a bude to vypadat tak jako přirozeně hezky a nebude to taký kýčovitý. Takže na ten lak určitě nezapomeňte a poté tyto odlitky můžete nalepit pomocí tavné pistole přímo na samotný povrch toho přebalu na květináče, vyrobeného z papíru, který vlastně připomíná samotnou tu kůži. Papír se vzhledem kůže. Takhle přesně to najdete u nás na e-shopu Davony. Ty odlitky tam můžete lepit v nejrůznějších velikostech, tvarech, takže já jsem zvolil, protože jeden domeček by byl málo, tak jsem nalepil 3 vedle sebe a je to taková domečková vesnička. A myslím si, že s tím motivem na tom ubrousku to krásně ladí. Tady už jsou další domečky nalepený a to není vše, protože já jsem ještě použil srdíčka a ještě jsem použil, myslím, mandaly. Protože to je fakt takový univerzální vzor, který se neokouká a hojí se opravdu k jakémukoliv ročnímu období. Takže vidíte, jak je v jednoduchosti krása a tyto formy jsou fakt skvělé a můžete je využít na spoustu jiného tvoření. Nemusíte odlívat jenom ze sádry, ale můžete třeba odlívat i z nějaké třeba mýdlové hmoty. I to jde. No a tady vidíte už i tu odlitou mandalu, a která je doplněná právě s tím vzhledem té šablony, která je taky mandalová. No a tady už vidíte všechny ty přebaly krásně na jednom místě a nemusíte je použít jenom na květináče, můžete to třeba použít na pastelky, třeba v kuchyni i na vařičky, protože i ty si myslím, že by tam byly hezký. Takže to bylo moje takové snažení a teď jdu už proměnit tyto květináče, který je vlastně každý trošku jiný, do toho, aby to ladilo a bylo souměrný a na tom okně moc hezký. Takže teď takové malé kouzlo, jak to vypadalo před a teď, jak to bude vypadat po. Myslím si, že ten rozdíl tam je znatelný a věřte, že to je jenom přebal, takže vy nemusíte ty kytky přesazovat složitě, stačí to jenom vložit do toho přebalu z papíru se vzhledem kůže a máte vyřešeno. Je to vlastně takový překrytí květináčů,
který ale vypadá, myslím si, hezky, vkusně a navíc vás to nebude stát moc peněz. Stačí si pořídit papír se vzhledem kůže a máte spoustu krásných věcí a můžete si vyrobit i přebaly třeba na jarní květiny, protože jim to tam bude také moc slušet. A můžete třeba i takovouto květinu darovat svým kamarádkám a známým. A věřte, že takováto květina s vlastnoručně vyrobeným přebalem je určitě moc potěší. Tady ještě vidíte pohled, jak to vypadá vše na jednom místě s dekoracemi, které jsem vyráběl postupem roku a vlastně jak to krásně k sobě všechno ladí. No a mě to ladí i na okenním parapetu, protože jsem to otřel a dal jsem tomu nový vzhled právě pomocí těch přebalů na květináče a je to celé na jedné vlně, v jedné linii, krásně sladěné. Tak já doufám, že i vy si to teď krásně uděláte, aby vám to také ladilo. Děkuji vám za pozornost. Brzy se na vás budu těšit u dalšího videa a pokud si chcete čekání zpříjemnit, tak mě můžete sledovat všude na sociálních sítích. Těším se na vás.